Čau, já jsem Mates a mám tady pro vás další let's play ze hry World of Warships, u kterého vás vítám. A dneska si zahrajeme s lodí, se kterou obvykle nehrajeme, a to bude naše letadlová loď Langley. A proč se tak rozhod? Důvod je jediný. Hodnocení bitvy jsou momentálně nedostupný, protože byl nějaký update, takže oni je prostě momentálně nedostupnili, nevím, jestli to je způsobený tím updatem nebo co se děje, ale pravděpodobně jo, nebo z něčí pravděpodobností ano. Takže to je ten důvod, proč dneska budeme hrát s loďma, se kterými obvykle nehrajeme, a bude to teda náš Langley, se kterým jsme teda momentálně na mapě. A potom si zahrajeme s naší bitevní lodí s Wyomingem, se kterým jsme taky strašně dlouho nehráli. A docela se na ně těším, ačkoliv vím, že to bude opět pro část z vás takový méně záživnější díl, protože s těma loděma tohle typu to není tak záživný jako třeba s Nikolasem nebo s tím Clevelandem, se kterým hráváme obvykle, kde je takový akčnější. Každopádně myslím, že strana jde i sorta lidí, který se tohle líbit bude. Tak teď jsem si omylem odklik naše torpedové letadla. Shit, zpátky a dvojka dovnitř. Dvojka do nich. Šup, rozsekejte. Čtyřka zpátky, čtyřka zpátky a dvojka musí se smahnout. Doufáme, že to dáme. Tak. Ale tím se podívat ke capzóně s naší čtyřkovou letkou, nebo perutí. Což jsou teda bombardéry, který jsme předtím tuším neměli, nevím co to, že najednou máme. A nebo jsem jenom přehlíd, nebo co se děje, netuším. Dopádně doufujeme, že to naše zvládnou. Vypadá to, že by měli, tyjo, hele. Ale super. Tady máme jednu bitevní loď, což je super zpráva pro nás. Tak a šup a do těch frajerů, pojďte. A se smahněte, hajzli jedny. Tak, hele. Teď čtyřku a pěkně ze předku na ně musíme, ze předu, ať to tam dostanou. Doufujeme, že tam padne. Tak šup, ukažte se, kluci, ukažte, co vás je. Jeden hit, no tak to se teda trapný docela. Tak, super, ale dobrý. Dobrý, hit tam je. Tak a teď jsou na řadě naše torpédové letadla, který vyšel také z boku pro změnu. Tam ty jsou lepší ze předu, ale ty torpéda jsou lepší z boku samozřejmě. Tak šup. Dobrý, je to tam a vy pojďte zpátky už. Tak, všechny pošlu na loď, jak to tady vypadá. Jenom jedno, to je slabý, doufal jsem teda ve víc rozhodně. Tyjo, ten torpédoborec se na mé nechal zaplý protiletadlový dělo. To se na mé u torpédoborců nedělá teda. A tohle ten hajzel je očividně výjimka, tak super, musíme se všema letadlama zpátky na loď, anebo nemusíme. Kdybych se smahl tohohle hajzla, ať zase o jednoho míň. Mohli bychom je se smahnout. Doufujeme, že na to máme. Ale já věřím tomu, že jo. Tak, hlavně, že naše torpéda a naše bombardéry se vrací na loď. Já mi to nezvládnou. Oni to ty stíhače nezvládnou. Asi, to vypadá. No, každopádně, stíhače nejsou naštěstí až tak podstatná naše síla. Ačkoliv, samozřejmě, jaký se hodně hodí, ale mě to prostě až tak nutné mít jako naše torpéda a naše bombardéry. Ale každopádně ty naší perutě stíhačů je teda škoda, no. Nedá se nic dělat. Tak šup. Super, dvojka je ready. Takže opět máme novou perutě stíhačů. Ono ve finále stejně, málo kdy ty obě perutě využiju. Většinou stačí ta jedna. A tak co, když ji máme, tak ji můžeme využít ještě. Tak máme tam dva ty stíhače, konkrétně. Tak dvojku máme nahoře, čtyřka zlítává a trojka bude za chvilku, super. Tak já si dvojku nechám tady kroužit, nebudu ji už zapojovat přímo nějak do nějakých zásadních bojů tady. A spíš ji budu šetřit, ať máme aspoň nějakou ochranu, kdyby šli po nás. A letíme se tam podívat s našima bombardérama a za nima už letí i naše torpedové letadla. Tak, super. Tak zase se mrkneme asi na tu bitevku nějakou. Ať máme větší šanci zásahu. I když ty bombardéry bych mohl poslat tady na toho bitevníka, ať nechá tu naší bitevku v klidu. Teda na to torpedoborce samozřejmě, já jsem z toho zmatený, to bombardér, torpedoborec, furt něco jiného. Ach jo. Tak šup, vysem. Tak a čtyřka. A musíme pěkně zepředu zase vzít. To je těžký, protože oni
Torpedoborce jsou samozřejmě o hodně obratnější než právě třeba ty bitevky, proto jsou ty bitevky reální cíl pro ty letecký útoky, ale chce to zase zepředu na něj, aby byl nějaký významnější potenciál. Tak a pojďte do něj. Shit, on zase otočil, to je ocas. Hele, pošlem dvojku na toho, na tyhle borce, ať... Něco já tam pošlu, já na něj pošlu. Ať zkusí něco vymyslet, on se třeba ještě mezi těm na úhle stejně jinak. Ale super, my jsme zničili. Tak zpátky. A Fko, já jsem mačkal špatný tlačítko, tak doufujeme, že dvojka to zvládne, vypadá to, že ne. Vypadá to, že nám znovu chcípne dvojka, jo, normálně. Nepadá to vůbec dobře, každopádně mezi tím pošlem tady naše torpedový letadla. I když jo, na tohleto borce je to zbytečný, ale super, oni ho zvládli. Oni ho zvládli, takže my zkusíme toho křižníka tady. A to padne na ostrov. Tohle padne asi už na ostrov. Uvidíme, jestli to tam nadspou nebo ne. Jo. To je tohle pěn na ostrov, tomu nevěřím, že daj. Na to torpedoborce to nemá smysl. Hele, ale on se napálí do ostrova. Ty hajzle. Nic. Kámo, pojď sem. Na tohle vola potřebuji, abyste utočili, pro boha. Je tam ve ostrovu jako nikdo jiný. Já potřebuji, abyste tam vyslali, jo, no, jenomže já nemám žádnou ochranu a oni mi docela kropí ty moje torpedový letadla, což není vůbec dobrý pro mě samozřejmě. On je tam sice ve smoke screenu, ale furt by tam někde měl být, takže ten útok furt neruším. A doufujeme, že tam něco padne. Každopádně máme opravdu problém s tou stíhačkou, která tady za náma furt dotírá. Tak, torpeda by měly být na cestě, ačkoliv je nevidím přes ten smoke screen pravděpodobně. Takže můžeme doufat, že to tam padne. Tak, a vyšleme asi zpátky do akce naše bombardéry. Tak. Sami štve, že tam nevidíme, co se tam děje. Jestli tam ty byly nebo nebyly, každopádně to by nám tady určitě přibyly, aby se nám to ukázalo. Takže spíš to vypadá, že asi ne, než že jo. Tak. Ale ty jo, ta nepřátelská letadlová loď mi dá docela kupr. Tím, jak furt atakuje moje letadla. Svině jedna. Tak. Vydáme se k té C-čkový zóně. No i když, tyjo, tady koukám, že... se taky něco děje a možná by to mohlo být lepší tady. Se podívat sem. Co vypadá tady? Shit. Tak, jak to vypadá tady? Jo, sem je pošlu, tady by to mohlo být dobrý. Protože je tady ta bitevka, která bude špatně manévrovat. Tak, už to tady. Co se děje tady? Jasně, tady naše stíhačky našeho křižínku bojujou s nepřátelskýma torpedoborcema. Tak doufám, že se smahnu, jak to jenom půjde. Každopádně, ona to tady ten náš křižník zvládnul. No asi torpédama to vypadá, že to dal. Takže my zkusíme, ačkoliv to není asi úplně ideální volba, se podívat na to torpédoborce. Který by se taky možná mohl podařit zasáhnout. Každopádně rozhodně, když už jít po torpédoborce, tak si myslím, že to bude furt lepší bombardérama než torpédama, protože torpédům on opravdu odmanévruje, ale tohle prostě na něj padne a třeba když si tohle tady nevšimne, tak prostě to může dostat docela solidně. Tak a pojďte kluci, pojďte do něj do hajzla. Jo, dva hity, solidní dva hity, to je dobrý. A k tomu jsme ho zapálili, takže tohle byl docela zdařilý útok na moje poměry. Tak, ale ty jo, jakože moc nestíhám, asi se dá říct, protože už mám nějakou tu chvíli pravděpodobně svoje torpedové letadla na palubě. A docela tam flákali mezi tím, takže to bych měl asi zlepšit do budoucna. Tak, tady lítá nějaká stíhačka, takže to necháme bejt. Takže máme tady do té C-čkový zóny, to vypadá, že je docela živo. A mohli bychom se tam letět podívat s našima torpédama. Tak, tady vypadá, že naši to dokepujou už, doufám, že se to nevypluje, než to kepne. Ale vypadá to, že ne, že to doma dokepuje a B-čko bude naši super. Takže máme všechny tři zóny momentálně. Naše momentální bilance je 9 zničených letadel, 4 bomby dopadlí a 3 zapálení a 1 torpédo, 1 zničená loď. Není to úplně špatný, to, že s tím nehraju často. Tak jsem zatím docela spokojen. Tak, victory is inside. To je dobrá zpráva pro nás samozřejmě. To je dobrá zpráva. A my máme naše bombardéry zpátky. Tohle je poprvé, co mi zničili obě letky. Našich stíhačů. A hele, tady máme pěkně bitevku, tyjo. To se mi líbí.
Ta se mi líbí, tam to pošlem. Na tuto pošlem, to mohlo být docela zajímavý, každopádně za chvilku budeme mít bombardéry, jak je hned vyšlem zpátky do akce. Ať zase nám zbytečně nezůstávají na palubě. Tak vyšleme prozatím tímhle směrem a jdeme se podívat, jak dopadneme tady. Jak pochodí naši... Tak, ukaž to. Jo, vypadá to dobře, Tak, doufejme, že tam nějaký ty hity budou na našem kontě. Vypadá to, že moc nezatáčí ani ta bitevka zatím. Tak já to potom pošlu rovnou asi zpátky na palubu naší lodi, nebudu tady nějak hrotit tu trasu. Tak, je to tam a zpátky. Šit. Tudy. Trojko. Ježiš, to jsou dementi. To je takový hajzl. Tohle je takový hajzl, tyjo, tři zásahy, dobrý, dobře mi. Dobře, taky to je takový hajzl s těma stíhačkama. Musíme rychle semezit ty naše bitevky, ať nás pokryjou tou jejich palbou. Proti letadlovou, což by nám rozhodně hodně pomohlo. Tak kde je naše čtyřka? Tady. Už tady krouží, zase jsem zbytečně zaspal. Každopádně my se vydáme tímhle směrem, kde nás bude čekat opět nepřátelská letka stíhačů. Tak super, trojka je taky v suchu. Čtyřku chci sem, šup. Šup, čtyřko. Tak, ono vypadá, že ten torpédoborec se s ním poradí, pravděpodobně, ale ještě přece tady nějaký ty torpédový letadla jsou, takže já tam stejně poletím s našimi bombardérama na pomoc. Kdyby bylo třeba, protože ty torpédový letadla klidně můžou ještě se smahnout, než se dostane do kontaktu s nepřátelskou lodí, která tam je teda, ale která to dostane stejně, protože on je tam bloklý ostrov jako největší dement. Což pro něj rozhodně je dobrá zpráva. A dobrý je momentálně, že já se o tu našu lodi nemusím ani starat, protože nehrozí víceméně, že by nás někdo atakoval. Jsme relativně v cajku. Tak ten dostane dardu strašnou, je po něm. Strašnou dardu dostal. Tak a zbývají poslední dvě nepřátelské lodi. Samozřejmě nebyl bych to já, kdybych mezi tím vyslal naše torpedové letadla, který samozřejmě opět byly na palubě tak půl hodiny, než je zase někam vysílám. Tak a doufám, že se tam ještě dostaneme. Vypadá to, že asi ne, že asi do té doby nám přibydou body. Asi to tak skutečně bude. Každopádně tuhle bitvu vyhrajeme s docela dobrým skóre na moje poměry s letadlovou lodí. Mrkneme se na to, protože já jsem na to ještě nestihl kouknout. Tak šup, ukaž se mi, vítězství, super, na to se dobře kouká. Viděli jsme si 64 000, 1268 zkušeností, 64 volných, 4 zásahy torpédama, 4 zásahy bombama, 9 zničených letadel, 1 loď, vyřazený modul, 1 zničená loď a 3 zapálení, 1 zatopení, tyjo, normálně jsem už toho zdegenerovaný, normálně z toho čtení z těch slov. A my jdeme do dnešní druhý bitvy, kterou si dáme, jak už jsem zmiňoval na začátku, s naším Wyomingem, s naší bitevkou. Tak jo, máme tady dnešní druhou bitvu s naší bitevní lodí 4. týru Wyomingem a pomalu se nám naspocují nepřátelský lodi, já už jsem se mezi tím dělal natočil na jednu stranu, respektive na náš pravobok a jdem se na ně podívat trošku, jestli se teda stihneme otočit, ale vypadá to, že úplně v pohodě, to tady dáváme. Tak ještě to toč to. Tohle loď strašně vydrží, ale je strašně málo obratná, nebo strašně špatně obratná, což je celá nevýhoda, když nás takhle ostřelujou. Protože opravdu ten prostor na to manévrování není úplně veliký a tohle bude mis asi. Uvidíme. Každopádně ty bitevky mají docela zajímavou vlastnost tady. Ty mají opravářská četla, což nám opravuje 219 zeltů za sekundu a celkově je to aktivní na 28 sekund. Tyjo, tak 200x 28, to je nějakých 5000 něco. 5600, nevím. Jestli dobře počítám, každopádně 5600 heltů, jestli dobře počítám, nám to obnoví za celou tu dobu, kdy to bude aktivní, což není vůbec málo. A můžeme to použít třikrát. Tak. Dal jsem jediný hit tam, v tamtý salvě, což pro nás je dobrá zpráva, nevím, jak proč jsem podle tom frajerovi, když tam mám daleko lepší lodě na zasáhnutí, například tohle borce s bitevkou a já tady střílím po křižníku, které jsou toho mým dostřelu. Takhle ty borci jsou daleko, každopádně nevadí. Nevadí, my se mrkneme teďka na tu bitevku pro změnu. Jen co budeme mít nabito. Tak on se nás taky koukám. Kouká na nás, koukám. Tak já myslím, že takhle předsazení mohlo být tak nějak OK. Já tam není asi nebyl APčka. Protože přece ty bitevky mají větší pancíř. Dobrý předsazení docela. 3 hity dostal, no, 3 hity. Není to špatný, není to asi nic závratného. Tak a my nabíjíme, taky mi strašně štve, ale strašně to nabíjení. To strašně dlouho, každopádně já se začnu pomalu otáčet doleva.
protože se blížíme k okraji mapy a nechci se tady zůstat staklej. Ale rád bych ještě vystřelil tu salvu, než začnu otáčet naplno. Tak šup, ještě 3 sekundy. Potřebujeme to vyslat. Jen co jí vyšlu, tak půjdem pryč. Nebo respektive, jak se otáčíme. Tak pryč odsuď. Už tam mám jeden výstřel, ten pošlem tady na... Tohle frajera nepošlu ho už, tyjo. On jsem se otočil, nevadí. Další 3 na vašem kontě. A my se nevyhneme, tyjo, jednu dostaneme, škoda toho. Škoda toho, tyjo, tady týpek manévruje úplně stejně jako já s New Yorkem koukám, já jsem si vůbec nevšiml, že pole tady s náma. My jste docela vtipně teda sešli. Každopádně teď můžu využít to naše opravení, vzhledem k tomu, že stejně tam bude ještě cooldown, takže ať využijeme všechny 3. Možná jsem to mohl použít už dřív, ale nevadí, už jsem to udělal takhle, takže mi stačí takhle. Tak, já to si otočím normálně tak o 300 šedé a znovu do nich půjdu. Protože nám připlul tady na pomoc ještě ke všemu torpédobore, doufám, že něco pro mě udělá ten New York. Který má relativně dost heltu ještě. Tak. Mrkneme se na ně na borce. Děle máme otočený, že paráda. Tak. Kluci ušatý, pojďte, ukažte se mi. Tohle je křižník, tyjo, tam nevím jestli, ale mělo by to vybuchnout v něm, když je nějakhle čelem, ne, podle mě. Jsem natočený, proč se nestřílí? Proč nechtějí střílet ty děla? Ježišmarja, ty než se natočí, to trvá 100 let. Tak šup. Pic to tam, šup, co nejvíc tu potřebujeme. 6 je dobrý. 6 je dobrý, docela dobrý kopr dostal. Ještě tam můžeme poslat tady jeden. Uvidíme, jestli mu to něco dá, jsou to APčka a dávají mu dost. Dávají mu dost, vypadá to, že u APček zůstaneme i, že na to křižníka by to mohlo platit. Co to je, to bude vyšší týr, ne nějaký. Já to nepřečtu oproti těm rakům. Co širý základ dělá svoje. tohle je problém to širýho základu, no. Když takhle je to bílý v tom bílém, tak prostě nemám nárok, jako absolutně. Tak, šup, otoč to a pojď do něj, krop to tam. Dobrý, dostal hity týpek, dostal hity a ještě budeme mít jeden. Tady máš ještě. Tak super, už dostal docela solidní kopr. Ale hodila by se mi tady nějaká pomoc, nic tady na nás jde. Shit, doleva, dobrý je to. A teď brzdíme, ten na nás bude něco zkoušet, ten hajzl. Kámo, ty si mě až takhle nebojíš. Tak tále máš aspoň no, ale... To nešlo tohle. Já prostě s těma bitevkama neumím, já prostě neumím s tím tak chytře manévrovat, nevím jak to říct. Prostě asi u těch bitevek musí být člověk nějakým způsobem na tom dobře strategicky, nebo musí vědět, co si může dovolit prostě, protože když si člověk špatně najde, tak musí dostat z toho pryč je strašně těžký a strašný problém, nebo jsme teda pro mě. A já na to očividně úplně to myšlení nemám. Každopádně, dali jsme si 28 hitů, jednou jsme loď zapálili a jednu jsme zničili. Každopádně, myslím, že tady nemá smysl ani koukat na závěrečnou zprávu. Každopádně já vám poděkuju za znudí tohle šnečího let's play, ve kterém jsme hráli teda se strašně pomalýma loďma. Ale věřím, že jste si to aspoň někteří z vás, ty, kteří jsou na tohle, nebo ty, kteří to baví prostě tenhle typ bitev, takže jste si to užili, já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí dnešního let's play, věřím, že vás bavil, pokud ano, určitě mi dejte like, koment, odběr nebo sdílejte, já budu moc rád, link na stažení téhle hry máte v popisku videa, já věřím, že u dalšího let's play ze hry World of Warships, a nebo u jiné hry se opět uvidíme, já vám přeji zbytek dne a mějte se fajn, čau.